Takže ahoj vážení a milí, teďka dorovnám ten spodek pod svojí bejskou a pak se vrhnu na další úpravy. Samozřejmě, že toho bude víc, nechci to nějak moc střihat, takže vám to řeknu dopředu. Postavím krásné schodiště sem dolů a začnu stavět i svoji bejsku. Nebudu vám prozrazovat celkově, o co se jedná, moc krát děkuji, pokud jste byli na streamu, jak jste mohli částečně vidět. Byl jsem hlavně dneska na one bloku, vlastně včera na streamu, na druhým. A tak si to pěkně užijte. Tady si v rychlosti vezmu sklo, přeběhnu hořejšek, obhlídnu si to, jak budu zhruba pokračovat. A pak budu vykopávat místnost.
Tak jo, vážení diváku, pokud ses dostal až sem, tak tady ještě drobné úpravy a dodívej si, moc krát děkuju, doufám, že jsi nezapomněl na ten like a taky příště budeme pokračovat a doufám, že vás tam všichni uvidím. Díky moc krát, že jste to vydrželi a snad se vám to líbilo. Nezapomeňte taky to další a napsat do komentáře. Čau.